Pokud máte informaci, že Nigel Farage zakládá novou stranu, a nenechte se zmást, takhle je to pravda, částečně. A strana, kterou chce, se kterou se chce Nigel Farage dostat do sněmovny lordů, ano, ano, Nigel je aktivní, nepřestal po Brexitu, tak ta se jmenuje The Reform Party, což znamená jako strana reformy nebo reformní strana, jak chcete. Ale ne, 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 jasně, titulky, některé titulky novin, některých říkají, že to je nová strana, nyní v podstatě chce přejmenovat Brexit Party. Což teďko vlastně k tomu podniká kroky, jestli jsem pochopila správně. On to vlastně avizoval už někdy kolem Vánoc, že po Brexitu přejmenuje the Brexit Party na jakoby jinak, že ji přejmenuje, a teďko vlastně se zjistilo, že ji přejmenuje na The Reform Party. Tak no, tak jasně, že jo, prostě má spoustu příznivců, a Nigelovi se zalíbilo v politice a myslím si taky, že se chce dostat do sněmovny lordů, protože Bojo mu předtím přece nabídl, a to se ještě tak podívejte na některé z mých starších videí tady na YouTube, Janina z Londýna, tak se podívejte, to jsem vám vlastně říkala, že tam vlastně byly třenice a snažil se Bojo získat hlasy od lidí ze Brexit Party, takže přetahoval lidi a tak dále a tak dále. A výsledek byl taky, že mimo jiné Nigelovi slíbil jako jistou pozici, jisté místo vlastně ve sněmovně lordu, House of Lords. Tak, a co je zajímavé na sněmovně, hlavně to, že ona vlastně Brexit Party skutečně měla jako bod, jeden z bodů, že chtějí reformovat tenhle ten dům neboli tuto sněmovnu, protože ta je částečně volená, ale částečně vlastně v podstatě dá se říct, že se tam ty místa dědí nebo se získávají určitými výhodami jako doživotní, taková i s určitou doživotní rentou. No a najednou bych řekla, že jednak ji chce reformovat. Navíc jako teď se zase zvyšovaly peníze, které dostávají za den zasedání. Mimochodem, pokud zasedáte ve sněmovně lodu, tak za ten jeden den, kdy zasedáte, dostanete více jak 300 liber, což lidé těžce nesou, za to, že ta většina těch lidí spí, což je logické, jsou tam většinou starší lidé, ale je to tedy trnem v oku. No a Nigel to chce všechno změnit, takže tam jde, a já si myslím, jako, že chce, taky potřebuje změnit trošku, myslím, že se mu zalíbilo v politice, a taky si myslím, že chce ukázat Poudžovi, že nepotřebuje, aby ho tam dal, aby ho tam jako dosadil, jo, protože se vlastně teďko dávali, dělali se lordové a jmenovali se lordové a dávali se, to bylo myslím minulý měsíc nebo předminulý už vlastně. Takže já myslím si, že Nigel chce ukázat, že on se tam dostane sám, že bude zvolen. Tak uvidíme. Takže odstartovala pomalu, ale jistě další kampaň, no. Prostě vy, kdo nemáte rádi Nigela, máte smůlu, prostě o něm ještě uslyšíme. Nigel se asi nudí a, nebo jak mu říká jedna moje známá Nige. Tady totiž oblíbení politici mají jména. Nige, Maggie je Margaret Thatcher, Bojo je Boris Johnson, Jezza je Jeremy Corbyn. Takže tak, no jo, tak držíme palce, takže tady máme Brexit Party. No, hezký den. Totiž chci říct vlastně The Reform Party. Hezký den vám přeje Janina z Londýna. Dejte mi subscribe, odebírejte mě, jestli jste to ještě doteďka neudělali. Víc informací z londýna.com nebo z londýna.cz. Mějte se hezky, hezký den, Janina z Londýna.